Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Shakes and Reddit. Tak pokud jste neviděli předchozí díl, tak tady nahoře na něj máte odkaz, právě teďko můžete se na něj kouknout, bylo to zase velice zajímavé a dneska mám pro vás připraveno neméně zajímavé téma a neméně zajímavý Reddit. Takže ale pojďme se pustit napřed do Shakea jako vždycky, máme tady speciální epický týden, takže si dáme nějaký pivo. Tak a pojďme si tady spustit něco tohle. Tak, minule jsme zvládli spoustu podzemek, které jsme to tak nějak uzavřeli a většinu z nich, co můžeme dělat sami, jsme zvládli. Ale teď se dostáváme k problému, že podzemka, který tady teďko máme, a to je tahle stavěš a potom... Rádo se stalo. Čuž. A potom tyhle ty temný podzemka, tak ty všechny my musíme zvládat v týmu. Takže já jsem od minule tak nějak ten svůj tým vybavoval. Tady vidíte, že Bert... Hele, tohle můžu dát, super. Bert už má nějaký věci, vybavení, všechno jsem to řešil pomocí záchoda. Prostě všechno, co vám padne, musíte spláknout a doufat, že vám z toho padne něco dobrýho. Potom Marek, u toho to bylo naprosto jednoduchý, tam ty věci padají i mně, až na to, že nemáme ještě zbraň pro něj. No a potom tady slečna, tak tam má všechno tak nějak, takže tak. A pár epiků má taky u sebe, ale pořád to ještě není ani zdaleka ideální, takže nevím, jak se nám to bude dneska dařit. Prostě a jednoduše, tohle to není úplně ideální, ale uvidíme, zkusíme to. Každopádně, pojďme si nahodit lektvary, ať toho taky pár zvládneme. Pojďme se kouknout na pevnost, tady zase něco málo přibylo, změnilo se a tak dále. Jo, tamhle nad drahokami. Tak, no a pojďme zatočit kolem, jako vždycky, protože to je vždycky sranda. Tak, a... se líbí, jak to vždycky dotočí a pak to ještě tak jako chvilku jede tak jako takovým zvláštním stylem. Dobrá, každopádně dřevo, to se hodí, to se bude hodit. Tak, jinak v cechu všechno funguje dobře. Stává se mi, že normálně tady jak vidíte to, že některý lidi jsou už tady skoro týden neaktivní, tak to tady vždycky naskočí, až když natáčím tohleto video. Normálně tady je všechno žlutý a vždycky ten den, když se chystám natáčet video, tak to tam teprve skočí, takže tak, ale jinak jsou všichni tak nějak aktivní, díl než 7 dní tady nikdo nebyl neaktivní a máme tady plný cech, takže já si myslím, že to je paráda. A pojďme se kouknout ještě rychle, urychleně na druhý cech, tak a tady máme 50 lidí, s aktivitou to je taky relativně v pohodě, funguje to tady fajn, máme tady Papa Lukyho, který nám pomáhá a RSM, který to tady táhne všechno, podívejte na to, jak zvládají ty podzemka úplně krásně. Já se přiznám, že za tuhle postavu nehraju, je to pořád na levelu 5, ale mám ji tady jenom proto, abych mohl mít tenhle ten cech, ale je krásný vidět, že tyhle ty dva to tady pořádně táhnou, takže za to kluci děkuju. No a jinak... Tady jsou nájezdy a tak dále. Prostě a jednoduše tenhle ten cech taky aktivně vylepšujeme. Ale jak vidíte, tak jsou plný, takže dejte mi vědět. Po tomhle tom dílu se budu rozhodovat, jestli mám založit ještě jeden cech pro menší levely nebo střední levely. Uvidíme, jak to vyjde. Každopádně mi napište, jestli byste měli zájem, protože nevím, jestli tady mají ještě nějaký lidi zájem o to být cechu, ale já myslím, že ano, takže mi napište. No a mimochodem, ještě jednou připomínám, pokud byste se chtěli přidat k nám na tenhle ten server, tak odkaz na to je dole v popisku. Takže tak. Ale pojďme se vrátit na moji hlavní postavičku. Tak. A máme tady ještě minutu a půl, tak se rychle mrkneme na dnešní Reddit. Tak, dnešní Reddit jsem si pro vás připravil a jmenuje se Sweaty Palms, což v překladu znamená potící se dlaně. No a proč jsou potící se dlaně? Tenhle ten Reddit totiž tak nějak zobecňuje všechno to, z čeho by se vám tak nějak mohly ty dlaně spotit. A ono ne tím, že byste něco dělali, ale tím, že na to koukáte. A takový ten pocit, kdy vidíte, jak někdo riskuje svůj život nějakým úplně totálně šíleným kouskem nebo leze někde na vejškách a ty dlaně se vám potí. A já vlastně teď, když o tom mluvím, tak taky trošku cítím, jak se mi potí. Takže fakt to funguje. Takže pojďme se kouknout na nějakých třeba 18. příspěvek. A propracujeme se až k těm nejlepším. Tak, máme ještě chvilku čas. Tak, co tady máme? Tady máme nějakého ptáka. Ježišmarja, ne! Cože? Normálně bránil svoje vajíčka. On tady má pod sebou vajíčka svoje. A takhle to brání. Oh. Ne, ne. Tak tohle to, wow. Tak tohle bylo hodně těsný, vážení přátelé, ale
Ty bláho, podívejte na toho frajera, neustoupil, vážení přátelé. Tak jestli byste taky neustoupili, tak zmáčkněte ten like pod videem. No a už tady slyším zvuky války, takže pojďme se mrknout zpátky na Shakea. Co tady máme? Tak, splněný quest. Co jsem to chtěl? Já jsem vám chtěl ještě ukázat tohle, protože tady máme zase spoustu krmihala a můžeme zkusit nějaký souboje tady. Jinak to se mi líbí, tak když vezmete tohle, tak se vám to automaticky přepne, takže to nemusíte přepínat ručně, což je taková úspora času docela. Takže tak, pojďme to tam naházet. Tady ještě nějaký jahody a tak dále. A už se mi moje zásoba mazlíčků docela rozrůstá. Tak, ještě jedno. A mohli byste zkusit potom s těmahle taky nějaký souboje. Takže uvidíme. Každopádně, pojďme se mrknout na podzemka, protože jak jsme na tom tady? Tady to temný, do toho se mi úplně nechce. Máme tady 4 miliony peněz, s tím jsem chtěl něco udělat, jo, a mimochodem mám level 150, pokud jste si zatím nevšimli. Takže to si myslím, že je docela slušný level už a postupně se dostávám k těm lepším levelu, ale to důležitý, to zajímavější nás teprve čeká. Takže pojďme mrknout sem a pojďme si něco zvýšit, nějaký statistiky. Co je tady nejlevnější? Nejlepší asi výdrž, tak to bychom mohli tak nějak trošku navýšit. Ne, počkat, já udělám to, že napřed navýším štěstí a to je aspoň 50%. Protože víc než 50% nejde, tak ať to mám aspoň dorovnaný je těch 50. Ježišmarja! Ono by to sežralo všechny peníze! Už to je takhle drahý, jo? Byla 3 miliony zmizly, ani jsem se nepodíval. Tak jo, pojď. Vylepšili jsme trošku štěstí a vylepšili jsme tohleto. Tak, paráda. No a jinak jste mi psali, že mám některý ty šutry takový neúplně ideální. Tady mám třeba šutr na plus 108 a mám tady šutry, který mi přidávají 271, tak pojďme to tady prohodit. Tak, a tady mám ještě 262, 187, 173 výdrž, OK, 213, 257, tak můžeme prohodit ještě tenhle ten za lepší. No, kdybych měl nějaký na výdrž, tak to tady prohodím, ale mám zatím jenom naštěstí a ty mám docela dobrý v pohodě. Já je většinou házím do záchoda. Ono se to nezdá, ale ono to přidá docela dost toho, ty aury. Jinak máme tady docela plno, takže zítra se mi podaří spláknout, ale já si to asi nechám až na příští díl a můžeme potom spláknout společně. No a pojďme zkusit podzemku, ale až po Redditu. Pojďme se kouknout zase na nějaký napínavý příspěvek. Tak. Tenhle ten příspěvek vypadá jako smajlík. Dobře, takže co to bude? Skvělý skok. Ježíš Maria. Tady někdo na kole. Ne. Oh. OK. Cože? Dobře. Jako v tuhle chvíli. Já jsem chtěl říct, jakože v tuhle chvíli trénovaný člověk by to asi zvládal, ale jak se mu to tam prostě, jak se mu to tam takhle, no tady jsem si začal říkat, tohle asi nevyjde, ale nakonec to ustál klapec, ty bláho, tohle jako, už tady já bych začal zmatkovat totálně, to bych si říkal, uletělo mi kolo a tak dále, ale tohle to vypadalo organizovaně, ale v tuhle chvíli to začalo vypadat velice špatně. A ještě jak se praštil tou nohou o tu sedačku, málem mu to nevyšlo, no vida, ale on naboural jsem, takže wow, dobrá. Tak jinak, počkat, pojďme ještě tady zapnout něco, ať nám to tady běží v pozadí, když... snad nějakou práci. A jo, jasně pane. Tak a vrátíme se sem, tak. Hell no, dobře, takže sakra ne, to znamená. Tak, ještě další video tady máme, dobře, pojďme se podívat na další video. Cože? Počkat, cože? Tam bych v životě bych tam neskočil. Takový ten pocit, když byste se měli zaseknout v takovýhle malý rouře pod vodou. Tak to nechcete, vážní přátelé, to nechcete. Schválně napište mi, jestli byste do tohohle šli. Fuj. Nechci to vidět, tohle to už. Tak. Dobrá, jdeme další. Tak, tady máme nějaký gif. OK, tady někdo cvičí. OK, ty bláho, docela frajer. Ty bláho. Tak, co s tím nepáře? Wow, tak tohle to bylo precizní, abych se tak nějak vyjádřil ve správné terminologii. Wow, ale tohle to ty bláho docela frajer tenhle ten týpek.
OK, tady to nebylo, nevypadalo tak nebezpečně, ale to jenom proto, že on to udělal tak extra dobře, ale dobrá. Tak, iluze level 100, tady máme příspěvek. Iluze level 100, další video. Tak, tady máme, počkat. Tady, počkat, co to je? To auto, co má na sobě zdvižnej ten vozík. Na opravu třeba elektrických kabelů a tak dále, a oni to mají vytažený z nějakého důvodu, nevím proč, třeba to zapomněli zatáhnout. OK, a... Tak tohle to bylo těsný. To celou dobu vypadalo, že to tam narazí, a najednou, jo. Už chápu, proč je tam ta iluze level 100. A potom ještě něco? A, blíží se cedule. Ajajajajajajajaj. Dobře. OK, stejně, ježiš, mě se fakt potějí ruce. Dobrá. Matrix Reloaded, ty bláho, tady budeme mít nějakou adaptaci toho filmu. To další video, dobře. Pojďme to zvětšit. Co se tady děje? To je nejspíš kamerový záznam z nějaký benzínky. OK. Tady někdo na kole, máme to i se zvukem. Cože, tady někdo... Co? Ten týpek normálně přijel na kole a začal po něm střílet a ten tam normálně vedle a pak až po něm šel, co to bylo tohleto? Podívejte na to, tady přijel, bim, zase vedle. Co to se kraje? A ještě mu ukradl kolo. To prostě týpek je skrytej, jo? To prostě jinak nejde. OK, dobře. Pojďme se kouknout zpátky na Shakea. Tak, dobrá. A pustíme si tady ještě něco. Tak, a pojďme zkusit nějaký to podzemko. Jestli se nám bude dařit tak, jako tomu týpkovi na té benzínce, tak to máme v kapse. Každopádně, na to bych úplně nespolíhal. Pojďme zkusit první úroveň tady věže pana Pernička, protože to nám minule brutálně nevycházelo. Počkat, nechybí nám tady někomu... Ne, dobře, takže tohle to nevyužijeme. Tohle to nám brutálně nevycházelo, nezvládali jsme to, ale pojďme to zkusit, aspoň první úroveň téhle věže. Tahle věž je jinak docela obtížný podzemko. Bet má 2 miliony, ale jako moc mu neubírá popravdě. Na to, že on má 16 milionů, tak jajajajajaj. Dobrá, dáme příští souboj, tak. Teď na to jde Marek, ale Marek bohužel má tí pěstma, protože nemá žádnou zbraň. Ale dává docela pěkný poškození, to jako musím říct, dává větší poškození než Marek. OK, pak je tady Kunigunda. Já se furt bojím vyslovovat to jméno. Ale jak se vidíte, tak už je to třetí válečník. Ježišmarja. Ale pan Perníček, ty bláho, ještě ani škrábnutí, no dobře, ale nejsem si jistý, jestli my to stihneme zachránit. A teď jdem na řadu my, ale to nepůjde, zbylo mu 11 milionů. Vážení přátelé, tohle to bude muset hodně vytunit. Já jsem se teďku dostal do fáze, kdy aspoň mají nějaký vybavení, ale já tady nemám ani zdaleka nějaký adekvátní vybavení. Třeba tohle je na sílu, to ona by měla být na obratnost a tak dále. To samý nějaký šutry, abych jí tady mohl dát aspoň tohleto. Tomuhle můžu dát aspoň tohleto, třeba sem. A tomuhle můžu dát aspoň tohleto, že jo, abych to trošku vylepšil, ale to ne, moc to nevylepším, no. Bohužel, takže tohleto, na to bude muset ještě trošičku trénovat. Ale pojďme zkusit pevnost černých lebek, protože tady je panter a to je záleží jenom na nás. Takže, ježmarja, 3 miliony 600 životů, 225. level, to je docela dost víc, než máme my, ale... Zatím to vypadá docela nadějně. Porazil nás, ale pojďme zkusit ještě jednou. Tohle to by mohlo možná vyjít, i když na začátku jsme měli asi docela dobrý pokus a teď to vypadá neúplně nadějně. Tohle to bylo, čo chýbalo. Ajajajajaj, vážní přátelé, houby ubývají a to se mi nelíbí tohle. Ajajajajaj. Dobře, necháme to teďko bejt, zkusíme to potom ještě jednou, ale teď se pojďme vrátit zpátky na Reddit. Tak. Tak a tak. Dobrá, pojďme dál. Lyžování s malým zvratem. OK, malý zvrat. Co to bude za zvrat? Tak, tady nějaký borec lyžuje.
Ježišmarja. Počkat, což? No tak, ježišmarja. Má padák. Já jsem si říkal, že tam něco nesedí. Ježišmarja. OK. Tak tohle to zní jako velice, velice adrenalinový sport. Ale bez toho padáku by tady byl docela namydlený. Jako tenhle ten moment, kdybych neměl na sobě padák a měl jenom lyže, tak si říkám, OK, mějte se, měl jsem vás rád. Ale on to naštěstí ustál. Jinak na tomhle tom redditu je většinou super to, že většinou to dopadne dobře. Takže tak, jsou reddity, který se vyloženě specializují na příspěvky, kde to nedopadne dobře, ale to já bych tady asi na YouTube úplně ukazovat nesměl. Takže tak, pojďme na další příspěvek. Největší bílý žralok, který byl kdy natočen. OK. Ježišmarja, to je nějaký fakt velký. Jako ty v té kleci, chápu, dobře, ale tenhle ten chlapík, jak tam jenom tak stojí? Dobře, já si myslím, že on kdyby chtěl, tak to zvohajívá jako krabičku z karet, ale... no tohle to bych asi úplně neužíval, tohle to potápění s tímhle tím panem žralokem. Ale OK, dobrá, jdeme dál. Tak, závodník na kole, který jede dolů. Ve Farewell Canyonu v Britské Kolumbii. OK, dobře. Ježišmarja, ježiš to. Ta 360ková kamera to dělá ještě zápeklitější ten pohled, než to vypadá, ale ono to asi bude docela pekelný. Ježišmarja. Jako on to bude docela vršek, si myslím, to on jako třeba jede rychlostí normálního běžného auta. Hází to s ním, i když on to vypadá, že to drží docela stabilně. Ale budíš, OK, jako tohleto, teďko si nejsem jistý, jestli díky té kameře to nevypadá spíš méně nebezpečný, protože jako jsem si jistý, že kdyby to bylo natočení z GoPročka, třeba z jeho helmy, tak to vypadá mnohem brutálnější, protože tady to vypadá jako GTAčko třeba, ale fakt tohleto. Zase to by taky nedopadlo úplně dobře, kdyby zaškovrtnul. Dobrá, jdeme na další, tak. Pilot se nalodí na loď prostě ve silným větru během hurikánu Sandy. Dobře, takže přistávání na letadlový lodi během hurikánu. To zní... Nepočkat, ne, přistávání, a jo, takhle, s lodí. Jako docela to s nima hází, já bych se asi nechtěl úplně pouštět z téhle lodi. Tady chuligáni mu házejí žebřík, ale on jako když spadne mezi to, tak ho to rozdrtí, že ano. Takže to asi není úplně ideální. Jak to hází s tou lodí? Počkat, vy nevidíte, co se tam děje. Tak počkat, já to zmenším. Abyste to viděli za tou mojí webkou. Tak. Dobrá, jdeme dál. Pozor, už se pokouší tam se dostat. Počkat, malý dotaz. Jestli on je jediný člen posádky téhle lodi, jo? Předpokládejme. Tak kdo? Kdo dostal záznamy z téhle lodi? Třeba to dělal jako Casey Neistat, když vloguje, prostě to natočí, jakože odejde. A pak se tam vrátí a vezme si tu kameru zpátky, tak tady třeba taky se tam musel potom vrátit a vybrat si ty záběry. Ale jako budíš, no. Tohle mi nepřišlo zase tak nebezpečný, ale myslím si, že v té situaci bych rozhodně nechtěl být. Tak, máme tady 12 vteřin do šejka, takže... No tak jo, tak pojďme na šejka. Tak, pojďme tady, 3, 2, 1, co se tady děje v chatu. Super. Tak, dobrá, to jsme zvládli. No a pojďme teďko na tyhle ty mazlíčky, protože máme tady úroveň 39, 26, takže to bychom mohli zvládnout. Dobře, tak ne, tak porážka. Taky ne, když mám o strašně moc levelů víc než on. On je to fakt hodně o štěstí, tady vidíte, že tentokrát nás bylo hodně životů. OK, dobře, máme jednu ostružinu, je to ostružina? No, to je jedno. Potom tady máme zvonila versus... Tady lampcizna. A dobře, to nevyšlo. Už, tak. Taky ne. Dobře, taky ne.
Teď už se nám nějak nedaří, teď už je to fakt obtížný, vážní přátelé, v téhle fázi hry. Dobrá, tak nevadí, tak pojďme zkusit piskoníka, protože ten je proti Kozobuchovi level 26. Tak, máme level 151, to je super způsob, jak se nalevlit. A versus level 30, tak pojďme to ještě zkusit. To taky nevidím úplně reálně. No, dobře, nevadí, tak pojďme zkusit tohle. I když tady máme bomby na level 30. Teď moc bylo hodně málo, tak pojďme zkusit ještě jednou. A tohle jsme zvládli, i když nám zbylo fakt málo. Ale pojďme si dát teďko ještě jednu hodu. Tak a pojďme ještě tady s chuligánem okodílem. Tak, výborně, to jsme zvládli a ještě zkusíme tohle. A tohle ani zdaleka. Dobrá, tak jo, tohle jsme zvládli, tohle jsme porazili. Pojďme se teďko vrátit zpátky na Reddit. A pak se mrknem na to podzemko. Tak. Turbulence před skokem. OK, dobře, když skáčete z letadla a najednou, ještě předtím než skočíte, zachytíte turbulenci. Ježišmarja, jak si dali do kebule všichni. No to není dobrý. To bych asi nechtěl, jako jsem fakt rád, že všichni mají přilbu, protože podívejte na to, jak to s nima. Žuch. OK, dobře. No tohle se asi taky nebylo úplně příjemný. Jako, to jsou věci, na které člověk nikdy nemyslí, že tohle se může stát, když skáčete s padákem. Naštěstí jako zůstali v tom letadle, takže si myslím, že nakonec neskočili a budou rádi, že zůstali v tom letadle. Ale taky zajímavý. Tak, co máme tady? Houpání se přes celý stadion v pohledu z první osoby. Dobře, na houpačce. OK. Tak, další, tady samý videa. Ty bláho, počkat. Tak ten týpek fakt má takovouhle obrovskou houpačku, že se může shoupnout přes celý stadion. OK, pojďme na to. What? To jako reálně je takhle obrovská houpačka. Wow. Jako docela brutálně velký stadion. Docela brutálně velká dlouhá houpačka, to jako, kdyby se mi to v půlce zlomilo, tak ho to vymrští až za ten stadion někam. Wow, ale tak pocit to musí být docela hustý. Já nejsem nadšenec adrenalinových zážitků, ale tohle musí být docela fajn. Já bych se akorát bál, že si narazím kolena, což se mi jednou stalo, když jsem se houpal na houpačce, že jsem se takhle chtěl zhoupnout. A chtěl jsem se zhoupnout víc, tak jsem si vyskočil a jak jsem padal, tak jsem o ten odrazový můstek si narazil obě kolena a zůstal jsem tam viset. Jsem prostě malý. Takže tak. No a pokud by vás zajímalo, jak to dopadlo, tak to bylo, když jsme byli já se sestřenicí, druhou sestřenicí a s mojí babi na takovém hřišti. Tam byly tyhle ty projezačky. Já jsem tam takhle visel. A teď říkám, babi! A babi, jo, vidím tě! A teď se věnovala zase sestřenicím a já, babi! Babi, jo, super! A já tam takhle visel o svůj život na té houpačce. Až asi po třetí nebo po čtvrtý babi došlo, že něco není úplně v pořádku, když jsem tam visel, tak pro mě přiběhli a zachránili mě. Jej. Ne, že bych visel nějak jako vysoko nad zemí, ale s naraženýma kolenama to není úplně příjemný. Tak, dobré. Pojďme dát ještě jeden příspěvek. 400 km za hodinu. Jako 400 to je hustý. To je hustý, vážní přátelé. To už je skoro jako tady. Tak, pojďme. Jdeme na to. OK, na motorce ještě ke všemu. Dobře. Tady vidíte tachometr. Vidíte to docela neúplně dobře. Cože tak rychle to zrychlilo? Jako škoda, že nevidíme pohled jako na tu silnici. Už tohle to je hustý. Jako já bych se začal bát, že mi začne hořet přilba a všechno ostatní třením větru. 400. Nebo bych se bál, že mi dojde most. Vypadá to, že tohle je naštěstí docela dlouhý most. Ale viděli jste to zrychlení jako? Podívejte na to, takhle za začátku. 90, 100, 140, 160, 170, 200. Vemte si, že... Počkat, kde začal? Za 6 vteřin se to dostalo na 220 km za hodinu. To je hustý. To je docela zrychlení. Tak jo, tak pojďme. Já bych se fakt bál, že se mi to počkobrtne a to už bych skončil na kaši. Fakt jako doslova. Tak, pojďme se vrátit ale sem a pojďme zkusit to podzemko.
Takže pojďme zkusit ještě tohle pantera, jestli se nám podaří ho porazit, ale vždycky kousek chybí. Kousíček, malej kousíček. No tak, dobrý, já jsem spokojený. Padlo to, dostali jsme hák, ty blaho, hák lodního skřítka, původní majitel zemřel pod lodním kýlem. Tak fajn, to je super věcička, nevím jestli je lepší než to, co mám, ale ověřím si to. Má to minimálně docela větší útok. Takže možná, že by se to vyplatilo, ale zase to nemá to slot. A já mám rád želvičku. Takže uvidíme, ale pojďme zkusit teda ještě tady ty stinný podzemka z nesvěcené katakomby a strašidlo. Což má 2,5 milionu životů. Ale Berta si to podalo docela brutálně. Marek tomu neudělal skoro nic. Kunigunda. Ajajajajaj. No a my jsme lami. Tyl ani jsme, ježišmarja, no tak. Ty lesy jsou nějaký hodně silný. Dobře, pojďme zkusit. Ještě tornádo, to jsem v životě ani nedělal, to přibylo až dlouho potom, co jsem přestal hrát svoji předchozí postavu. A je tady střapatý Honza. Jestli je někdo z vás Honza, tak napište do komentářů. Každopádně, potvara jedna z tisíce. To je obří tornádo, který asi pobral úplně všechny monstra. A první je střapatý Honza, no to zní fajn. Milion životů. A počkej, tak tady bojujeme jenom my proti němu. Počkej, tak tohle to není až tak zlý, jak jsem myslel. Já jsem myslel, že všechno teďko budeme muset drtit na ten tým, ale tohle to je právě, že tady jsme sami. Pojďme zkusit ještě Rysoděse. To měl jenom 356 tisíc životů? Hej, tak dobrý. Hydroděs? Hej, tak dobrý. Půdní Leviatan? Šušmarja. Dobře, vážený drakoběc, to je bláho, no tak tohle to vážný přátelé, pojďme se ještě rychle v rychlosti kuknout sem a potom se vrátíme na tamto. Omy bože, nemůžu to udělat, nebo, ježišmarja, cože? ještě má pivo v ruce. já bych řekl, že má i docela hnědý kalhoty, nebo aspoň bych se tomu nedivil. Tohle to fakt není dobrý nápad, vážní přátelé. Pokud byste někdy chtěli zkoušet něco takového, tak si zkuste představit, co by se stalo, kdyby ta sekerka trefila o něco málo vejš. Dobře, jdeme dál. Tak, selfie tyčka na svém místě. OK, dobře. Ježišmarja, takovýhle mostík. Jako on je tady přidělaný karabinou, takže by neměl teoreticky spadnout. Ale on vždycky na těchto mostíkách se musí podle mě přeháknout těma karabinama. Víte, tady se to vždycky dostane do nějakého bodu, kde on musí tu karabinu přehodit. A na takovýhle mostíku a podívejte se na tu děuru pod ním, no tak. To by se mi fakt nechtělo. To by se mi fakticky nechtělo. A ještě jednou rukou natáčí selfie tyčkou. No. Žmarja, takovýhle schody. Ale teď si jemte člověka, který tam ty schody měl dlabat. A předpokládám, že v té době, kdy to tam vznikalo, ještě ani zdaleka nebyly vybudované tyhle ty záchranné a ochranné pomůcky, tyhle ty žebříky a tak dále. Dobře. Pověs je vysoko. Dobře, co to znamená? Tohle to určitě je další takový ten sebevrah, co si hraje na hrozně vysokém místě, jo. A ještě ke všemu tam bude dělat lidi, tohle taky neskoušejte. Proč? Co z toho ten člověk má? Jako hustý video, jako hustý, že jo? Je to husták, ale zároveň fakt nechcete. A on potom visí za konečky prstů na takovýhle římse. Bože moje, on má spocený ruce za ně. Fakt, ale fakticky, fakt že jo. Dobrá. Dobrá, máme tady poslední dva příspěvky. Ale pojďme se vrátit ještě na Shakea a zkusíme porazit váženého drakobejce. Úroveň 120, paráda, pohoda. Barbar záchodák, počka, tady je barbar, co sedí na záchodě. OK, tak jo. Exitus Prime? Co to sakra je? Pirát Temnovous? OK. Jinček a Mařenka? Rožík? A tady ty jsme dostali spoustu legendárek. Starý Fioloprsták. Žabloid? Co se to děje? Nemrtvý.
Trýznitel, napitel. Impulzivní nezveda. Ježišmarja, žádné prázdné místo v inventáři. Nám normálně došlo místo v inventáři. A to jsem ho měl prázdněj. Budíš, jako na tohle tornádo se fakticky těším. Tohle mě baví. A máme zatím 16 poražených z tisíce. Pokud nepřítele totálně zdevastuješ, můžeš bojovat znovu zdarma. To se mi líbí. Wow, to... Jako jo, to se mi líbí, tak jo, takže na to se určitě můžeme těšit příště, jinak užívejte epický víkend, nezapomeňte, že příští víkend je taky nějaký epický. No a jinak pokud byste se chtěli připojit, odkaz na to je dole zase v popisku, jako vždycky, ale pojďme se mrknout ještě na poslední dva příspěvky, protože bez nich vy byste neusnuli. Tak, base jumper vystřelený katapultem. Nejenom, že on dělá base jumping, což je takový to, kdy skáčete s padákem z nějaký obrovský budovy, skály nebo tak. Ale on se ještě nechá vystřelit katapultem. OK. A ještě si tam drží selfie tyčku. Wow. To je jako, wow. Zajímavý. Jako ono je to asi ve výsledku... praktičtější, protože když skočíte normálně z toho útesu, tak je větší možnost, že neskočíte dost daleko a rozbijete se o šutry, ale když vás takhle vystřelí katapult, tak je to možná přeci jenom bezpečnější, řekl bych. OK, tohle to mě zase tolik neděsí. Tak a poslední, nejlepší příspěvek za poslední měsíc, nalezeno na Twitteru od Hideo Kojimy. Hideo Kojima, není to... to jméno znám a teď si neumím přiřadit, buď je to z Nintendo, nebo je to tvůrce Resident Evilu, nebo je to někdo takovej. Nevím. Každopádně. Nebo si to s někým pletu, ale... OK, tady máme klasický... Já nevím, jestli je to parkour, nebo freerun, tohleto. OK. Jenom si tak jako běžet, skákat si přes baráky, ta obrovská děura, co tam byla, nikomu nevadí, že ano? Já tohle to radši vypnu, protože nechci copyrightovanou hudbu. Každopádně jako... to musí být jako super tady takhle jenom tak běhat a nebát se toho, ale... tohle už zní trochu hůř. Ježišmarja. Tohle je fakt tolik příležitostí k tomu, aby to nedopadlo dobře. A teď ještě vytáhnu. Nice, jako je to fakt působivý. Ale ve chvíli, kdy jedna malinkatá věc selže, poklouzne vám noha nebo špatně dopadnete, nevypočítáte to, tak je prostě po vás. OK, a je to zajímavě nastříhaný. Tady docela hezky dělají ty přechody. Že to ani jako není poznat. Wow. OK, dobře, velice zajímavé. Ještě přechází přes trubky. Dobře, vážní přátelé. Jako vemte si, každá z těch trubek, každý místečko, co tam je, může být třeba zrezlý, může pod váma křupnout. A teď jsou vevnitř, jak se dostanou ven? Tohle byl taky střih, nevím, jak se dostali sem, ale budíš teďko jedou tady po eskalátoru. Tohle je docela fajn, ale v Praze tam jsou taky ty pícháče, takže kdybyste dělali tohle, tak si roztrhnete zadek, to není úplně příjemný. Ale... sekuritákovi to nevadí, ještě ke všemu, a už jsem na ulici. Jako hustý, no. Musí to být asi adrenalin docela hustých otáček. Takže tak, vážení přátelé, každopádně... To by bylo pro dnešek z spocených dlaní a našeho šejka úplně všechno. Dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám spotily dlaně tak jako mě, protože mě docela jo. A dejte mi vědět do komentářů, jestli byste něco z toho chtěli zkusit. No a jo, budeme se těšit na další týden, na další Shakes and Reddit a hnedka v pondělí ve 14.30, jako vždycky. Takže mějte se krásně, já se na vás budu těšit, doporučte mi, jaký Reddit mám zase skouknout. No a čau.